Uprchlická vlna Romů z Ukrajiny vystavila veřejný prostor v České republice nové výzvě. Proč je pro nás nepřijatelné vidět na ulici bídu a chudobu? Dokážeme přijmout ukrajinské Romky s dětmi? Nebo jen nechceme vidět, že válka došla až k nám? Jak to na mě působí, to je celý problém světa. Nejen Rusů, Ukrajinců, ale všech. A jak to na tebe působí, když vidíš takhle děcka spát na zemi? Koukejte, já za to nemůžu, ale je to chyba, není, je to chyba rodičů. To je chyba České republiky, že oni se k ním chovají tak špatně. Neměli to tak nechávat, ostatní dali jim byty, všechno, proč nedali tu stejnou šanci jim? To je vše. Prostě dělají rozdíly, Česká republika, borci. Někdo se narodí dobře, někdo špatně. Tak dělá pěstí a odstřelí. Mně to přijde takový smutný, já si tak podívám zpátky na svoje dětství a uvědomím si, jak dobře jsem ho žila, protože ty děti před sebou mají ještě dost dlouhý život a začínat ho takhle smutně se může na děti opravdu podepsat, podle mě. Je to šílený, je to bizár. Já pracuji na nádraží, takže já to vidím z první ruky, no. Já jsem rád, že aspoň jako jde do těch stanů, že aspoň mají kde spát, protože to bylo na tom nádraží, to bylo šílený, to jakože v podchodu nebo tady venku hrůza. Já si myslím, že Češi mají jako hodně předsudky vůči ruským uprchlíkům. Na druhou stranu, tak se jim jakože trošku nedivím s tím, jako jak to vidí v tom podchodu, nebo tady, jak to bylo na té zastávce toho trolejáku, tak se jim moc nedivím. Ale nevím, no, každý by měl jakože starat stejně, ne to rozdělovat, no. Jakoby já osobně, když nám chodí na nádraží, tak jsem jako oni furt chodili, že chcou třeba teplovou nebo tak si jim všechno dával, no. Takže pro mě to jako je stejný úplně. Je jedno, jestli je člověk Ukrajinec, Rom, Maďar, to je asi jedno. K Romkám z Ukrajiny jsem se dostala tak, že mi zavolala paní Ivicová, že se doslechla, že umím maďarsky, jestli bych mohla pracovat na Kaspu, že bych tam překládala. No a děláme teď teda na tu Kaspu už měsíc a 2 týdny. Chtěla jsem se dozvědět víc o těch Romů. Jeden den jsme šli i do města přímo za těma Romama, ptali jsme se, kde jsou, jak to, že jsou venku, jestli mají nějaké informace, kde spijou. Tak nám povykládali, že spijou venku, není místo pro ně, protože na Kaspu měli 50 lidí, víc už tam nemohlo být, takže museli být venku, museli přečkat, než se něco uvolnilo, ale nic se neuvolnilo, oni jim udělali tady na Maliňáku v Brně stany. Dnes to takhle zadělali, aby tady už nemohli být a jsou přesunutí tady o půl zástavky dál na parkovišti do těch stanů. Tam je strčili, neptali se je, co chcou nebo nechcou. Teď je strašijou, že pokud budou tady venku ve stanu, takže jim poberou děti, že takhle nemůžou být. Protože ty Romky ukrajinský řekli, že na Ukrajině se nechytají do práce, tam jsou prostě odpad, prostě je to cigán, tak do práce nepůjde. A kdo je chytřejší trošku a nedá se, bojácný takovej, co se nedá, tak jezdí do Maďarska na práci. A oni dostávají razítka, prostě, že tam jezdí na práci. No a tím oni řeknou potom, ty seš Maďarka, ty tam máš razítka, ty tam jezdíš, ty tam seš, tak ať ti pomůže Maďarsko. Když vidím ty děti tady na zemi, jak s něma spijou venku, špinaví jsou, já si to neumím představit, já bych si ani nechtěla zažít tu jejich situaci, protože nevím, co bych dělala, na jejich místech. No prostě nespím, jsou nervní, nejím, prostě
mě to pedráce a srdce, prostě to se nedá ani popsat, prostě to musíš zažít na vlastní kůži, abys popsala to, co oni zažívají, že? A bojíjou se, nechcou s nikým mluvit, málo komu se otevřou. Našim Romům se to nelíbí, že česky pomáhají, nejradši by si je vzali k sobě domů, ale nemají, že oni mají každý rád, že má 1+1 nebo 2+1, nebo jsou v podnájmech. Ale jako nevím, nepomůžeme jim. My na to jsme malí páni, aby jsme jim pomohli. Že? Pomůžeme tím, že doneseme jíst, pít, oblečení. Komu se dá, tak řekneme nějakou tu informaci, co by mohl, ale jako nečekám tomu, že někdo tady z romských Ukrajinek dostane státní byt nebo něco. Ne. To spíš, že dají do těch stanů, aby pak utekli někam pryč, aby odešli sami prostě. Veřejné prostory v současných městech jsou v podstatě orientovány na zisk. Takže chceme, aby ho používali v nejvyšší míře lidé ze střední třídy, kteří by tam ideálně pobývali a něco tam konzumovali. A to znamená, že vlastně lidé, kteří nemají peníze, kteří tam nemohou konzumovat, tak jsou vlastně nežádoucí jednak, protože neutrácí peníze a jednak protože vytváří něco nepředvídatelného v tom veřejném prostoru, nebo vlastně můžou jakoby, ten prostor potom jiný lidi považují za nečistý a podobně. Ačkoliv by se vlastně uprchlé před válkou mohly rámovat jako sociální nebo humanitární otázka, tak v případě města Brna, brněnský magistrát se to rozhodl rámovat jako otázku bezpečnostní. Mluvčí policie ČR se pro média vyjádřil, že vlastně ti lidé nepředstavují nějaké bezpečnostní riziko, tak přesto se to vlastně jeví jako nějaké vhodné nebo přijatelné řešení. Zároveň tohle je vlastně ale přístup trestání chudoby. Vlastně je to nějaká tendence, která v západním světě sílí už od 70. let. U nás vlastně se situace zhoršuje zhruba od roku 2010. Čím dál víc společnost organizuje představa, že vlastně si musíme všechno zasloužit. Takže potom je vlastně velmi snadné říct, že se někdo dost nesnažil nebo prostě o něco dost neusiloval a různé jako jiné příběhy, které vlastně obhajují to, že se chováme k nějakým částem společnosti v podstatě nelidsky. Pokud vlastně rámujeme celou situaci jako bezpečnostní riziko, pak se může zdát, že posun lidí tady vlastně kousíček v centru za nějaký plot, takže vlastně znamená nějakou benevolenci nebo nějakou péči. A přitom je to vlastně hrozně absurdní. Pokud se na to podíváme optikou toho, že jsou to lidé, kteří jsou v nouzi, mají pouze jinou barvu pleti, mluví jiným jazykem a tak dále, tak jde vlastně o ohromné selhání na společenské úrovni a hlavně na té úrovni správní. Jedna kapitola je u konce. U hlavního nádraží už nikdo trávit čas nemůže. Začala ale další. Do budoucnosti nevidíme nikdo. Je ale jisté, že pro romské ženy z Ukrajiny a jejich děti boj o přežití nekončí.